Je lepší swing trading anebo day trading? Čau tradeři, vítejte v novém videu. Moje jméno je Jan Schreier a jsem pro-firm trader, který splnil výzvu u většiny hlavních pro-firm, jako je FTMO, 4Traders, The Funded Trader nebo Funded Engineer. Zároveň jsem pomohl více jak 340 lidem v roce 2024 získat fundovaný účet. No a v dnešním videu se podíváme na otázku, kterou od vás velmi často dostávám, a to je taková, jestli je lepší scalp trading anebo swing trading. Čím vyděláte víc peněz, co je jednodušší se naučit a co je ta ideální cesta nebo ten ideální směr, kterým byste měli začít, pokud právě teďka začínáte s tradingem. Abych vám řekl něco k tomu, a jakou mám vlastně zkušenost se scalp tradingem anebo swing tradingem, tak scalp tradingem jsem vydělal svůj první milion, což je 3 roky zpátky. A scalp tradoval jsem vlastně na Bitcoinu pomocí order flow a volume tradingu. Musím upřímně říct, že jsem chytil skvělou dobu na obchodování Bitcoinu. A v té době, když Bitcoin byl v jasně trendovém pohybu, tak nebylo vlastně až zase tak těžký intradenně scalpovat Bitcoin. No ale zároveň jsem zjistil, jaký jsou nevýhody scalp tradingu a že jich vlastně není málo. A že to taky není ta jediná cesta, jak mít nějaký hezký zhodnocení. No a zároveň poslední skoro 2 roky se věnuju intradennímu až swing tradovému obchodování a brzo, již 14.9. spouštím svůj první software nazvaný tradinganalyzer.ai, který se vyloženě zaměřuje na swing tradery a swing trading. Takže vám můžu říct můj pohled nebo moji perspektivu na obě tyhle ty věci a můžu vám otevřeně říct, co je lepší a co byste si právě vy měli vybrat, pokud právě teďka začínáte s tradingem. Ještě předtím, než vám řeknu moji zkušenost a můj pohled na věc, tak se na to pojďme podívat z perspektivy lidí, kteří mě sledují, respektive z většiny z nich, protože většina z mých followerů jsou lidi, kteří buď to jsou studenti, anebo mají nějaký 9-to-5 job, mají 9-to-5 práci. Proč o tomhle s tom mluvím? Protože většina lidí, když začínají s tradingem, tak chtějí začít daytradovat, anebo i scalpovat, protože mají představu, že tímhle s tím si vydělají za prvý více peněz. No a za druhý, tím, že jste nastavený tak, že vlastně musíte strávit 8-10 hodin u počítače, tak si automaticky myslíte, že opustíte práci a budete se živit scalp tradingem. Jenže pravda je taková, že během těmhle s těma dvouma věcma, kdy jste vlastně full time v práci a poté přejdete na full time trading, by měl být nějaký meziskok. A udělat tenhle ten meziskok v bodě, kdy skalpujete, je velmi, velmi složitý. Vlastně ideálně by to mělo vypadat tak, že prvních 12 až třeba 24 měsíců, kdy už jste profitabilní trader a konzistentně vyděláváte z tradingu, ať už je to s vlastním kapitálem a nebo používáte pro firmy, tak jako to dělám já a členové Funded Mind. To by měl být ten mezikrok, kdy vy stále máte pravidelný příjem z práce, ale zároveň u toho tradujete a vlastně budujete si takovou tu svoji confidence u sebe a zároveň nějaký polštář. Já ideálně vždycky říkám, že byste měli mít minimálně na 12 měsíců svých vlastně životních výdajů našetřeno dopředu, tak abyste mohli komfortně odejít z práce a nebyli v žádném stresu. Takže tenhle ten mezikrok je extrémně, extrémně důležitý a to je vlastně ta první myšlenka dnešního videa. Pokud začínáte teďka s tradingem a vlastně rozmýšlíte se, jestli skalpovat anebo swing tradovat, tak zapřemýšlejte tady nad tím, protože nedává mi smysl začít a hnedka jít skalpovat a vybrat si styl, ze kterého je velmi těžký se překlenout z 9-to-5 práce nebo z normální práce na full-time trading, protože tam nebudete schopný nejspíš udělat ten mezikrok. Vlastně většina začínajících traderů tohle co naprosto opomíjí a je to extrémně důležitý k tomu jít správnou cestou hnedka od začátku. No a možná správná otázka je, proč většina lidí chce skalpovat? A z mýho pohledu je to kvůli tomu, že si myslí, že vyděláte více procent nebo budete mít větší zhodnocení, což v praxi je actually méně pravděpodobný, si myslím, protože já nikdy jsem neměl větší zhodnocení ze scalpingu, než třeba co mám teďka ze swing tradingu konzistentně. Jasně, tenkrát jsem měl skvělý tržní podmínky a dovolil jsem si mnohonásobně víc riskovat, takže teoreticky to moje procentuální navrácení, no ta moje procentuální navratnost byla větší, ale bylo to z toho důvodu, že jsem bral větší risk na pozice. Tím pádem, kdybych měl špatný období, tak ten můj drawdown byl taky mnohonásobně větší. Takže nemějte myšlenku, že vyděláte více peněz skalpováním, protože to si myslím, že není tak úplně pravda. A neměl by to pro vás být ten hlavní důvod, proč byste se měli rozhodnout buď to pro scalp trading, anebo pro swing trading. Jeden z těch hlavních důvodů, který by vám měl pomoct při rozhodování, by mělo být to, jaká je vaše životní situace momentálně. No a zároveň, jaký jste typ člověka. Protože si myslím, že tohle to můžeme rozdělit na 2 typy. Je člověk, který je extrémně impatient, takže není schopný čekat pár dní nebo týdnů na to,
až jeho take profit nebo stop loss bude trefený. No a zároveň jsou tady lidi, kteří zase nemají rádi být pod tlakem toho, že teďka kliknou na tlačítko a reálně během pár sekund můžou chytit stop loss anebo třeba take profit. Takže tohle je první věc. Druhá věc je taková, že naučit se swing trading v praxi bude pro vás trošku jednodušší, protože tam nebudete mít tak obrovskou překážku překonat sám sebe. Protože v začátku je nesmírně důležitý udržet své emoce na úzdě, když začínáte se scalp tradingem. Protože reálně, pokud scalp tradujete, tak berete třeba od 3 do 20 pozic denně a ty emoce jsou jak na horský dráze. Chvíli jste v extrémní euforii, poté jste zase v nějakém drawdownu a cítíte nějakou jako momentální depresi. A vlastně ty emoce se extrémně rychle měnějí a mixujou. A vy nesmíte nechat ty emoce tak, aby vás ovládly a vlastně rozhodili to vaše myšlení. To je něco, co se swing tradingem mít nebudete. No a zároveň swing trading je skvělý v tom, že reálně vám stačí 20 až 25 minut denně na to udělat si nějakou analýzu, udělat si nějaký plán. Tak jako jsem to udělal třeba já dnes v mý komunitě, kdy se díváme na short na CAD JPY, EURO JPY, všechno tohle je založený na jednoduchým supply and demand, výběru likvidity a analýzy makroekonomických dat. My tohle video točíme 28. Takže nevím, kdy tohle video vyjde, ale podívejte se momentálně na CAD JPY a EURO JPY. Podívejte se třeba 5 dní dopředu, takže na 25. což zrovna vychází na víkend, tak se podívejte třeba na další pondělí a zkontrolujte, kde momentálně je CAD JPY a kam se pohnul od 28. Ale je tady tak 75% pravděpodobnost, že v následujících dnech CAD JPY a EURO JPY budou pokračovat dolů a tohle se pro mě bude výherní trade. No a vlastně poslední pozice, kterou jsem zapomněl zmínit, tak je na Swiss Franc JPY, takže podívejte se i tady na to. Momentálně od vstupu do tohle z toho tradu jsme dole 72 pipů, no a na EURO JPY už 93. Takže momentálně jsme pár pipů od toho, abychom trefili take profit. Na EURO JPY je to cca 40 pipů a můžete se na to podívat, já ten výsledek aktuálně nevím, ale tohle to jsou věci, které já živě sdílím ve Funded Mind. No pokud se náhodou chcete připojit do Funded Mind, tak se připojte na oficiální waitlist, tady dole pod videem najdete link. No a pokud se rozhodujete, jestli je Funded Mind pro vás, tak si zarezervujte zdarma hovor s naším členem týmu Funded Mind, který s váma udělá onboarding hovor a zjistí, jestli je Funded Mind pro vás. Protože náš kurz je už posledních 5 měsíců uzavřen a můžete se pouze připojit na oficiální waitlist, na kterém je více jak 1000 lidí. Takže veřejně se do Funded Mind momentálně nedá dostat. Nicméně zpátky ke swing tradingu. Víte, největší problém lidí, kteří začínají s tradingem a rozhodují se mezi těma dvouma typama, je, že jsou přesvědčený, že vydělají méně peněz, pokud budou swing tradovat. No a druhá nesmírně důležitá věc je taková, že k tomu, abyste byli profitabilní swing tradeři, potřebujete používat makroekonomickou analýzu. Takže potřebujete číst makrodata a potřebujete tohleto používat k nějaký svůj edge v trhu. No a upřímně, naučit se technickou analýzu je v rámci možností relativně jednoduchý a zvládnete to během, dejme tomu, 2 až 5 měsíců. Záleží, kolik času do toho obětujete. Ale naučit se správně používat makro je věc, která vám zabere měsíce nebo roky. Přece jenom ostatní lidi to studují třeba 5 let na VŠE a stejně to nedokážou použít tak, aby byli profitabilní tradeři. Takže tohle je ten obrovský rozdíl mezi scalp tradingem a swing tradingem, protože k tomu, abyste byli úspěšný scalp trader, za mě jediný, co potřebujete, je používat volume trading nebo footprint grafy a soustředit se opravdu na malý pohyby na grafu, číst volume a číst order flow v trhu. To si myslím, že je moment, kdy můžete dělat kvalitní rozhodnutí a můžete najít kvalitní edge, která bude v trhu dlouhodobě fungovat. Minimálně třeba na Bitcoinu. Nicméně k tomu, abyste použili makroekonomickou analýzu a vlastně byli schopni swing tradovat, se potřebujete naučit číst makro. Jenže nezahazujte myšlenku se swing tradingem a s tím, že se vlastně nechcete učit makro, protože právě od toho je tady tradinganalyzer.ai, který budeme oficiálně spouštět na mojí konferenci, největší tradingové konferenci v Česku a na Slovensku ve Fórum Karlín, je 14.9. a tohle je něco, co vám všem pomůže s analyzováním makroekonomických dat a získáte představu o tom,
jaký budete mít bias na těch párech reálně během 2-3 minut. Takže stačí, abyste tenhle ten nástroj použili 2-3 minuty denně a získáte představu o tom, jestli právě třeba na Euro JPY budete bullish nebo bearish. Celá ta myšlenka a celý tenhle ten trade byl založený na tom, že jsme použili právě supply and demand, liquidity a trading analyzer. To jsou tři věci, které se naučíte během relativně krátké doby. Takže vlastně, jak nad tím přemýšlet? Za mě první bod je, že pravděpodobně většina z vás chce odejít z práce nebo chcete se tradingem živit, tím pádem tam potřebujete udělat takový ten mezistep, kdy budete mít stále pravidelný příjem, což bude třeba z vašeho 9 to 5 jobu, a poté se překlenete do toho období, kdy budete 12 měsíců konzistentní, vyděláte si na vaše life expenses a poté můžete opustit práci a tradovat full time. No a zároveň druhý bod je, že tohle to chcete nějak škálovat. A chcete ty svoje trading účty škálovat na vyšší čísla, chcete riskovat větší position size na ten trade. A za mě scalp trading je velmi složitý z pohledu škálování. Protože představte si, že teďka začínáte se 100 000 dolarovým účtem, chcete riskovat 0,5% na trade, což znamená, že budete riskovat 500 dolarů na pozici. Jenže pokud tohle to vyškálujete na 1 000 000 dolarový účet, tak už riskujete 5 000 dolarů na pozici. A riskovat 5000 dolarů jedním kliknutím a chytit stopku během reálně pár sekund, si myslím, že bude nesmírně náročný tohle to udržet dlouhodobě. Minimálně z mý vlastní zkušenosti, když jsem obchodoval svůj vlastní kapitál a nebyl to pro firm kapitál, tak pro mě vždy bylo extrémně těžký škálovat vlastně velikost těch pozic a škálovat ten trade size na vyšší čísla. Tohle to bude něco, na co narazíte a nebude to pro vás jednoduchý překonat. A neberte mě špatně, škálování obecně není jednoduchá věc, ale pokud swing tradujete a připravíte se ten trade pár dní dopředu, to, že vstoupíte do pozice a než chytíte stopku nebo trefíte take profit, tak většinou tohle období trvá pár hodin nebo dnů, tak je to z pohledu psychiky mnohem jednodušší, než brát 10 tradeů denně a vlastně riskovat na nich třeba 5000 dolarů. To je nesmírně, ale nesmírně těžký. Takže jaký je závěr dnešního videa? Měli byste si rozmyslet, jaká je momentálně vaše životní situace, kolik reálně máte času na trading. Proč chcete scalp tradovat anebo swing tradovat? Jaký jste typ, jaká jste povaha a jestli vydržíte být pod velkým tlakem a dělat rychlé rozhodnutí, anebo zároveň si vydržíte držet pozici pár dnů či týdnů. No a třetí věc je, naplánujte si váš cíl, vaší vizi, čeho chcete v tradingu dosáhnout a podle toho se rozhodujte, jestli budete scalp tradovat anebo swing tradovat, protože možná pro vás není cíl opustit práci a kupovat si GT3, hodinky a všechny tyhle ty materialistické věci, které vás ve finále stejně neudělají šťastný. Možná váš cíl je jenom vydělávat si 30, 40, 50 tisíc korun měsíčně z pro tradingu a dělat práci, která vás třeba i baví. Takže pokud si stanovíte správně ty cíle, tak swing trading třeba může být cesta, která vám pomůže k tomu dělat obě tyhle věci zároveň. Z pohledu lifestylu je rozhodně jednodušší dělat swing trading, než dělat scalping. Tak jo, tradeři, tohle to bylo všechno ke dnešnímu videu. Pokud se chcete zúčastnit největší tradingové konference, která se odehraje 14.9. ve Forum Karlín, zbývá posledních pár míst na stání. Budeme mít cca 1500 lidí ve Forum Karlín, bude to naprosto insane. Tak vám tady dole pod videem nechám odkaz na to, kde si můžete zakoupit oficiální lístky. Tohle je všechno a vidíme se v dalším videu, kde vám ukážu moji strategii na swing trading a v téhle videosérii o swing tradingu vám povím, jak já sám swing traduju, jaký věci k tomu používám a jaký věci bych vám doporučil.